No tak ona, pojďme si říct, 14 je ještě horší, že jo? Tak to nikdy neudělám. Neudělal bych to prostě. Co říkáte na Martu? Neměl jsem v plánu se s ní líbat, občas je dobrý něco přeříznout. Takhle to nebylo. Ne. Mary? A pak prostě byla druhá a udělal jsem to samý. Já vlastně pořád do této chvíle nevím, koho chce. Tak promiň, holka, která dokáže flirtovat prostě i s mrtvým stromem. Jí potom přijde zbytečný a ne před lidma dávat někomu jako pusu na krk, na čelo, že jestli bych chtěl taky takhle přeříznout. Protože to jsou taky ty věci, které se do té televize nedostaly. Ale hrajou zásadní roli. Roli. Se mnou bavit o tom třeba, kde třeba jsem měl ten sex, na kterém místě byl jako nejlepší. A možná to byl impuls pro Sarah, aby tam přišla a malinko to možná prostě rozhodila. A pak se reálně asi 5 minut poté, co mi tohle řekl, s ní začal líbat. Takže já jsem vlastně udělal přesně to, aby ty moje slova nebyly plytký, aby zatím něco stálo, a udělal jsem tohleto. Celý podcast můžete vidět na herohero.co/na ostří růže.